OK, je to tady. První pohled na šestou sérii. Sice jeden screenshot, který Jeremy Zak sdílel na svém Instagramu, ale bože, to vypadá tak úžasně. Job, slyšíte dobře. Jeremy Zak nám sdílel první pohled na onu šestou sérii. Konkrétně na to, jak bude vypadat Beruška v šesté sérii. A já jen říkám, že se sakra těším. Job, slyšíte dobře. Z obav, které jsme měli, tak si myslím, že se můžeme malinko uvolnit, jelikož to vyloženě nezměnili. Jako jo, z první série, jak vypadala animace a teď jak bude vypadat, no každý než si zvykneme, to bude asi trvat. Ale já si říkám, proč vlastně ne. Za mě Beruška vypadá úžasně, jako jak její oči, popřípadě ústa, tak vlasy, no nevypadá to víc reálněji. Jako fakt se mi zdá, že Jeremy Zak chtěl nakombinovat to, co víme a je nám známo, tedy celkový seriál, s animací filmu, který jako jde tom trošku linku poznat, ale něco málo i přidat, s reálnou autentičností. Neříkám, že všem se tyto změny budou líbit, ale já si říkám, že šestá série bude možná moje oblíbenější. Dosud tedy dominuje u mě pátá série, nevím jak u vás, ale to se možná může změnit, ale nechci předbíhat. Takže se uvidí, pořád platí, že šestá série vyjde na podzim tohoto roku, nehledě na to, že animace je vytvářena za pomocí programu Unreal Engine, takže máme se na co připravit. Věřím tomu, že tohle bude pík celého Miracles, až přijde šestá série. Já však doufám a děkuji za omrknutí tohoto kratšího videjka. Můžete mi tak podpořit lajkem a odběrem, jelikož takových 70% mě ještě neodebírá, takže to můžete napravit. A popřípadě můžete nahodit pár těch komentářů, či nějaké ty teorie, neboli vaše názory. A také děkuji Alešovi Čelikovskému za podporu formu členství třetí úrovni mistra Mirákul. A my se uvidíme a řekl bych, že uslyšíme v dalším videu. Čau.